No smoking, sir. Smoking? Teď? To je snad... Gábi, kde mám smoking? No smoking. Co chtěla? Prosila, abyste uhasil svůj mimořádně páchnoucí doutník. Měl byste být k mému manželovi zdvořilejší. Zapomínáte, že za tuto luxusní dovolenou vděčíte nám, tedy přesněji řečeno mě. Vděčnost je na místě i z vaší strany. Beze mne, lépe řečeno bez mých jazykových znalostí, seděli byste nyní v letadle, které letí zpátky do Vídně. Má být? Austria nebo Austrálie, to si přece může splést každý. Myslíte si, že jako tlumočník jste nepostradatelný? What do you like to drink, madam? Co říká? Zajisté si poradíte i beze mne. Nemějte obavy. Yes. Beg your pardon? Šikovná. Ta asi nebude z tvé rodné výsky. Oh, whisky. Yes. Co myslíš, kolik jí tak může být? 8? Oh, just a minute. A je to. Když myslíte, těch 8 sklenic whisky vás přijde zatraceně draho. 8 sklenic whisky? Právě jste si je objednala. 8 whisky je 8krát whisky. Gábi, co jsi Jo, to jo. provedla? Já? Neobjednala jsem si ani sklenici vody. Please, madam. Yes. Yes. Tak už jí konečně řekněte, ať to odnese. Už je pozdě, vypijeme kalich hořkosti do dna. Thank you. Kdybyste snad neměli na nosiče, rád vám půjčím. Nosič? Račte odpustit, ale vaše představy o milionářích jsou prostě neudržitelné. Vždyť mistr Steve Hufnagel bude mít sebou na letišti nejmíň 2, co to říkám, 4 sluhy. Nechte si svoji mrzkou almužnu, doktore Halíři. Můj Steve před vámi rozvine koberec z tisícovek. Pozve vás na párty se soukromým orchestrem, s pěvačkou.